Čekání na miminko si užívala. Pár týdnů před porodem se ale necítila dobře a dostala se do nemocnice. Kolem 8. měsíce v těhotenství se ukázalo, že má zvýšený jaterní testy. Následoval akutní a dramatický porod a dcera musela hned po narození na specializované pracoviště v Praze Podolí. Vlastně se nevědělo, jestli přežije nebo ne. To jsem se dozvěděla až po tom měsíci a půl, že jsme vlastně umírali obě dvě. Když byl holčičce měsíc, dostala otravu. Díky lékařům se ji podařilo zažehnat a vše vypadalo nadějně, ale... V půlhoce nastalo to, že dcerka se přestala úplně hýbat. Ochrnula, přestala jíst. Holčičku postihla dětská mozková obrna a mamince nezbylo, než začít s nepřetržitou péčí. Vstáváte každou hodinu k tomu dítěti, pomáháte cévkovat všechno. Prostě sledujete dech, protože nemohla dýchat. Po třech letech vůbec mi dělá se den a noc. Usilovnými cviky a rehabilitacemi se zlatý stav začal lepšit. Baví se mi hrát s hrát na piano. Oh. Paní Zlata se i přes nepříznivé prognózy lékařů rozhodla bojovat. Rozpadlo se jí manželství a opustilo jí spoustu kamarádů. Díky své píly ale dokázala postavit svoji dceru opět na nohy. Rehabilitace, ty masáže jsou velice důležité, udělají takový prostředí, kde se jí líbí, protože je hodně vnímavá. Ta částka by se asi pohla kolem 200 tisíc. A ty terapie, aby se mohly i do roka opakovat. Paní Zlatě pomáhá na Chci pomoci, která pro ně a její dceru uspořádá charitativní koncert. Tady ta jejich bohulibá činnost se nám líbila, tak jsme se rozhodli, že v příštím roce uspořádáme koncert a podpoříme vážně nemocný dítě. Zlatka tak dostane naději na lepší život. Tady dá, tady je divoký byl a zdravíme televizi Barandov a speciálně naše zprávy. Ahoj! Pro televizi Barandov Martin Haváček.